Ahoj, já jsem Matouš Wolf a studuju na střední škole informatiky a ekonomie Delta v Pardubicích. Loni v červnu jsme byli na stážích v Bratislavě. Já jsem skončil v institutu KINIT, který se zabývá AI, a tam mi nabídli, že bych mohl pod vedením jednoho z jejich pracovníků dělat svůj maturitní projekt, což mi přišlo jako super příležitost, protože jsem to chtěl vyzkoušet, pracovat s AI, a šel jsem do toho a zpětně jsem za to moc vděčný. Tak cílem mojí práce bylo vyvinout počítačový model, kterému ukážeme text a on nám automaticky řekne, které politické názory nebo ideologie ten text podporuje. Konkrétně ve své práci jsem se zabýval klasifikací do 3 různých tříd, a to je, jestli ten text podporuje politickou levici, nebo střed, anebo pravici. Že poslední dobou se i v médiích hodně rozšířilo povědomí o tom, že na sociálních sítích například existují jakési automatické doporučovací systémy, které servírují obsah uživatelům vždycky takový, který se jim bude nejvíce líbit, aby na té sociální síti strávili co nejvíce času. A ty moje modely by šly nasadit vlastně jako protiváha vůči tomuhle, aby třeba člověk, který má například pravicové názory a půjde na sociální síť, aby mu ta síť doporučovala nejen pravicové příspěvky, aby nejen podporovala jeho stávající přesvědčení, ale aby je zároveň i mohl zpochybňovat. Tak my jsme s Jakubem, s vedoucím práce, komunikovali samozřejmě dálkově, tedy online, a to tím způsobem, že jsme každý týden měli asi půlhodinový hovor, kde jsme probírali, kam jsem se v té práci posunul a kam je potřeba pokračovat. Udržovali jsme si záznam té dosavadní práce, takže jsme se vždycky měli od čeho odrazit. A pro mě ta spolupráce s Jakubem byla naprosto klíčová, protože kdykoliv jsem se ztratil, nevěděl jsem, kam pokračovat, nebo se mi něco nedařilo, tak Jakub mě nasměroval, kam by ta práce měla pokračovat. Na AI je úžasný to, jak je to univerzální nástroj a že dokáže vlastně zbavit břemene lidi, kteří vykonávají práci, která se dá právě nahradit strojem, ale zároveň, jak se ukazuje třeba v posledních měsících, tak AI by nám mohlo pomoct dělat poměrně velký skoky i ve vědeckém sektoru a tím pomoct lidstvu jako celku.